Korálky od Natálky, Profesor Indigo, Jsme svoji, Kristýnka iba spí, nebo Láska je tu s nami. Tyhle chytlavé hitovky zná od Aše až po Čiernu nad Tisou snad úplně každý, kdo zažil 80. léta. Jejich interpret Petr Naď byl dlouhé roky idolem mladých lidí, hlavně dívek, po celém Československu. A to nejenom kvůli hudbě, ale i díky extravagantnímu oblečení a vystupování, které bylo v té době velmi nezvyklé. Teenageři ho právě proto milovali a napodobovali, ale na starší posluchače působil doslova jako UFO. Ze Slovenska do Čech a na Moravu vždy přicházela velká spousta skvělých hudebních skupin a interpretů. Karel Gott je samozřejmě jenom jeden, ale interpreti jako Richard Miller, Miroš Birka, Marika Gombitová nebo skupina Elán byli hvězdnými stálicemi československé hudební scény. Petr Naď patřil mezi umělce nejoblíbenější. Chytlavé poprokové melodie, skvělé texty a nezvykle otevřené a extravagantní chování a vzhled milovali statisíce fanoušků, tedy hlavně faninek. Petr se narodil 9. dubna 1959 ve slovenském Prešově. Hudbě se věnoval už jako student gymnázia, tehdy ale ještě jako folkový zpěvák. Nějaký čas strávil s dnes již dávno zapomenutými kapelami Profily, Fultura a skupinou Karlavice. V roce 1982 ale vypustil do světa skladbu Profesor Indigo, díky které se okamžitě katapultoval na první místo televizní hitparády 5x P, ve své době jednoho z nejsledovanějších hudebních pořadů Československé televize. Zrodila se nová hvězda. Dodnes se mezi bývalými studenty gymnázia, které navštěvoval i Petr Naď, živě spekuluje o tom, jaký vyučující se stal předlohou pro tuto píseň. Podle všeho je o roztržitém profesorovi matematiky, jehož bezděčnými kousky se bavila celá škola. Skoro každá píseň, kterou jsem kdy složil nebo otextoval, je tak trochu pocit, který jsem zažil anebo musel zažít. Mně nikdy neseděli lidé, kteří si mysleli, že se dá všechno vykalkulovat, vypočítat, naplánovat. Povahou jsem tak trochu jižan. Mám to jemně na háku. Exaktní myšlení mi nefunguje. Odpovídá Petr Naď magazínu na otázku, jak to vlastně bylo. Plakát Petra Naďe tenkrát nesměl chybět snad v žádném holčičím pokojíčku. A nebyla to jenom hudba, která z Petra udělala takový fenomén. Stejně důležitá byla image, kterou se prezentoval. Na hlavě sexy trvalá, barevné extravagantní oblečení, rozhalené barevné košile, nezvyklé pohyby na jevišti a chlípné pohledy, které vrhal do publika mezi své faninky, to bylo něco, na co tenkrát nebyli lidé v socialistickém Československu vůbec zvyklí. Je jasné, že to celé nebyla jenom zpěvákova práce. Potřeboval někoho, kdo by ho dokázal protlačit až na vrchol. Tím člověkem se stal hitmaker a producent Julius Kinček. Především díky němu se píseň Profesor Indigo, Petrův první superhit, držel v hitparádě 5x P na špici celých 5 měsíců. Petr Naď ale v prvních chvílích rychle nabitou slávu nezvládl. Měl manýry protivné, rozmazlené hvězdy. Byl nepříjemný, nedalo se s ním prakticky na ničem dohodnout. Mimo jiné jezdil rychle autem a přinutit ho k tomu, aby udělal nějakou věc, to byl velký problém. Naštěstí to hloupé období trvalo jen pár měsíců. Dnes už je to příjemný, pohodový člověk. Vzpomínal v jednom rozhovoru pro týdeník Plus 7 dní na toto období právě Kinček. Spolupráce s Kinčekem Naďovi seděla a během pár let tak vznikla obrovská spousta naprostých hitů a alb, která se prodávala ve statisícových nákladech. Zpěvák byl na vrcholu a zdálo se, že ho nemůže nic zastavit. Jenže potom se Juliusu Kinčekovi podařil další majstrštyk. Když v roce 1988 přivedl do rockové skupiny tým Pavla Haberu. Toto spojení si okamžitě získalo srdce československých fanoušků a Naďovi vyrostla velmi silná konkurence. Zpěvák to nenesl vůbec dobře. Na svého soka začal žárlit a podle zákulisních informací se žárlivost brzy změnila v nenávist. Naštvaný byl především na Kinčeka, kterého obviňoval ze zrady. Nenadchlo ho to.
Už jsem předtím s některými lidmi spolupracoval a tomu nevadilo. Kluci z týmu ale po vydání prvního alba začali stoupat rychle nahoru, z čehož byl Peter podrážděný. Pochopil, že v Haberovi mu roste zdatná konkurence. Já však Peterovi nikdy neslíbil lásku až za hrob, vypráví Julius Kinček. Vyvrcholilo to tím, že v roce 1990 si mě zavolal do Bystra hotelu Kyjev. Tam jsme spolupráci ukončili. Pracovně jsme se už nikdy nepotkali, ale zůstali jsme blízkými přáteli, dodává ještě. Dodnes prý nemůže Peter Nať Haberovi přijít na jméno, ačkoliv z druhé strany žádná nenávist cítit není. Peter Nať a skupina Indigo mají na svém kontě 17 alb. Zpěvák dokonce v roce 1985 narušil hegemonii samotného mistra Karla Gotta a získal Zlatého slavíka. Jednou byl druhý a dvakrát třetí. Dnes sice stále vystupuje, ale jedná se spíš o vzpomínkové koncerty a různé televizní pořady. Mnohem víc času věnuje svému velkému koníčku, který se stal částečně i jeho zaměstnáním. Momentálně je Peter Nať možná známější jako fotograf. A jeho hlavním tématem je krása ženského těla. Fotí hlavně akty a je ve svém oboru špička. Na svém kontě má řadu výstav i kalendářů. A jak je na tom, co se vztahů týče? Přítelkyni prý má, ale světu ji ukazovat nebude. Své soukromí si hlídá. Faninky mé generace dobře vědí, že já si nenechám kafrat do soukromí. Můžou psát, s čím nesouhlasí v písničkách, ale já jim také neklepu na dveře a neřeknu jim: dobrý den, ukažte mi svého partnera, řekl v rozhovoru. Partnerky si ovšem vybírá výhradně mezi ženami mladšími i o víc než 20 let. Přesně se dozvídám, co si vlastně myslí mladí lidé o životě. Svěřil se. Som veľmi ráda, milí diváci, že môžeme v našom retro Silvestri, pozor, 80. 90. roky, privítať Juraja Baču, áno, ktorý je tu aktuálne. Ja napríklad, pozrite, ako som sa dogabala, no katastrofa. Ale veľmi sa teším, že zaspomína troška na tieto časy a roky prišiel aj úžasný spevák, skladateľ, hudobník, producent, fotograf, človek s veľkým srdcom, Peťo Nať, vítaj, ahoj. Ahojte. Peťo, my sa budeme pýtať také veľmi jednoduché otázky. V podstate nás zaujíma, že aké bolo tvoje detstvo alebo aké sú tvoje spomienky na toto obdobie. Tak čím by sme mohli začať? Napríklad, že obľúbené jedlo Petra Naďa, keď bol v tínedžerských rokoch. No, tak ich bolo viac. Bol Granadír marš, alebo takto nejako volá. Granadírsky pochod. Áno, presne, tak pochod. Neviem, lebo tak tie fliačky vlastne také pochodovali do nás veľmi rýchlo. Takže asi preto sa to tak volalo. Obľúbené miesto z detstva, keď sa povie napríklad, že miesto, kde si rád chodil. Na Povale u babičky, pretože môj striko bol elektrikár a mal tam všelijaké tie súčiastky, vieš, tie staré poistky a šrobiky a to bolo v takej veľkej nádobe a ja vždycky, keď som tam išiel na prázdniny k babičke, tak som zdrhol na Povalu a tam som sa v tom prehrabal. Takže keď sa spýtam na obľúbenú hračku z tohto obdobia, budú to poistky, rozvodové skrine? Moja obľúbená hračka bola stavebnica Merkur. To bola kreatívna hračka. A to prežilo dodnes? To si dnes ešte deti stávajú stále? Áno. A mal som to v kombinácii s elektromotorčekmi a takýmto, takže som si sám vyrábal žeriavy a takéto veci. Wow. To bolo super. Aha. No a teraz, že obľúbený spevák z detstva alebo kapela? Mal som rád Olympic. To bola moja kapela. To som, keď som dostal gitaru, tak som sa učil pesničku Slzy tvý mámy. Jo, je to krásne. Je to jedna z prvých. No a samozrejme, vedel som od Lennona Imagine, alebo od Vaška Neckáře, kto vchází do tvých snú, má lásko. Aj keď to bola cover verzia, ale ako česká cover verzia, ale veľmi pekná piesň. Takže tak som, čo sme mali na gramofónnych platniach. To je úžasné. No dobre, tak ďakujeme teda, že si s nami, ale mám pocit, že asi by sme sa mali presunúť do štúdia, pretože túto show čaká a vy, ktorí si chcete pozrieť aj nášho špeciálneho hostia Peťa Naďa, tak ste na tom správnom mieste. Takže chlapci, ja vás posielam, aby ste sa išli pripraviť. Ideme sa pripraviť. Ideme na to. Dobre. Thank you.
To bol zase nápad na strechu večer liesť a vidieť, jak niečo z nás zapadá. Vidieť všetkým dnu do okien, keď je šesť, keď po filme to každý znova vzdá. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protijed, nevysyp si z dlaní vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy, ak nie hneď, šťastie musíš krajšie vymyslieť. Na strihanie stáť, nimi v rade takto nie, možno tam by som zomrel prvý krát. Kladnu ti by dávať za svoje zmúdrenie, je to ľahšie, jak priznať ceny strát. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protijed, nevysyp si zvaný vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej ty a nie hneď, šťastie musíš krajšie vymyslieť. Predali u staré platne s krásnou muzikou, tak zbúrem si krtnu na blok. Počepeli s rovou, sa si kráčať desichol, ešte sám som nad sebou nemávom. Poďme sa zachrániť, v sebi máš ten protijed, nevysyp si zvaný vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej ty ak nie hneď, šťastí musíš krajšie vymyslieť. Zase nápad na strechu večer jes a vidieť, jak niečo z nás zapadá. Vidieť všetký tu do okien, keď je šest, keď po filme to každý znova vzdá. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protijed, nevysyp si zvaný vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej ty a nevieť, šťastie musíš krajšie Ďakujeme. Profesor Indigo, a čo všetko hlavé má, ako opísané má, tak ho každý prezývá. Profesor Indigo, profesor Indigo, Indigo, Indigo. Poslal som ti lístok a preletel cez stiedu, až zbadal to a zbalil ho. Profesor Indigo, teraz čítal lístok a pár soho vedú má, tak to z našej lásky nám. Kúsok ukradol, kúsok ukradol, ukradol, ukradol. Profesor Indigo, na čo byť zložitý, rozbúraš štyri steny svojich definícií. Profesor Indigo, krásne to uvidíš, že je tu obloha, stojí ti dáš, že je tu láska, čo je kývaš, všetko ti znova krásne pripadá. Často nám to praví, že
ještě na tom mladý jsme. Lásky hor jak krídla a svaně s oblakou. Že treba být taktický, myslí automaticky. Utopený v poučkách. Profesor Indigo, profesor Indigo, Indigo, Indigo. Profesor Indigo, na čo být zložitý? Rozbudeš čtyři stěny svojich definicí. Profesor Indigo, krásně to uvidíš. Že je to obloha, stojí dýkáš. Že je to láska, čo jí kýváš. Všetko ti znova krásně připadá. Profesor Indigo, na čo být zložitý? Rozbudeš čtyři stěny svojich definicí. Profesor Indigo, krásně to uvidíš. Že je tu obloha, stojí dýkáš. Že je tu láska, čo je kýváš. Všetko ti znova krásně připadá. Profesor Indigo, na čo být zložitý? Rozbudeš čtyři stěny svojich definicí. Profesor Indigo, krásně to uvidíš. Že je tu obloha.